Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný a páteční podvečer nebo večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání vítám i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej. Ahoj, děkuji za uvítání a zdravím všechny naše posluchače po delší době. Tak, my jsme všichni rádi, že tu dneska s námi seš ve vysílání. A než se pustíme do dnešních témat, která jsou samozřejmě opět velice vážná a závažná, tak jen pro posluchače upřesním, že dnešní vysílání, tak jako tradičně v pátek, je vysílání s interakcí, to znamená, můžete po celou dobu dnešního vysílání používat telefon studiový, telefon číslo je 734 807 379 734 807 379. Kdo se ho nestihl zapsat, tak je na webových stránkách úvodních Svobodného rádia. V první části posílejte SMSky, v druhé části potom, až vám řekneme, podle toho, jak budeme nebo nebudeme dělat přestávku, tak můžete i samozřejmě volat k nám do studia, my se na vaše telefonáty budeme moc těšit. Tak, Jirko, my se dneska budeme bavit o Bruselu, o Evropské unii, protože samozřejmě Evropské komisi pod vedením Ursuly von der Leyen dochází čas a to díky volbám do Evropského parlamentu je jasné, že se do Evropského parlamentu tentokrát dostane velké množství zástupců euroskeptických stran a to z celé Evropské unie. Doufejme, že tomu bude tak i v České republice nebo z České republiky. To se necháme překvapit, protože ta účast do Evropského parlamentu v České republice není nikdy tak vysoká. Což ale by mohlo zase napomoci k tomu, že by skutečně, pokud by ta mobilizace těch lidí, kteří nechtějí tu centralizaci Evropské unie a centralizaci moci Bruselu, tak že by mohla být vyšší než mobilizace těch, řekněme, pro systémových stran. Ale uvidíme. Než se k tomuto tématu dostaneme, protože tu máme pár bodů, to, co Unie má připraveno a to, čeho se chce zmocnit v rámci tedy všech členských států, tak se ti, Jirko, zeptám, jak se máš a jestli máš pro nás nějaké novinky třeba z tuzemska. Tak já se mám v celku fajn. Novinky z tuzemska, no. Novinky z tuzemska jsou takový, že vlastně v nějakém rozhovoru, který jsem dneska vedl, tak se jakoby potvrzuje takový ten fakt toho, o kterém jsem mluvil, že v podstatě stát tady skrytě tuneluje ČES. Jo? A nebo nebojím se vůbec říct, jakoby slovo tuneluje, protože ono to tak opravdu je. Jo, oni uvrhli, že jo, tu válečnou daň sektorovou takzvanou na ČES, jo, ostatně i na další jiné instituce, jako jsou banky a tak dále, což zkomplikovalo trošku ČESu jeho nějakou práci jako do budoucna, protože tady se setkáváme s tím, že jsou tady starý sloupy, třeba dřevěný, jo, starý 40-50 let, v podstatě, který by měly být dávno už zavyměněný. Jo, dráty už by neměly jít vzduchem, ale měly být zemí a tak dále a tak dále. A na tohleto právě, na to zvyšování objemu těch zákazníků a tak dále, tak potřebuje ČES peníze. Že? A stát udělal co? Uvrhl daň a potom nechal vyplatit historicky nejvyšší dividendy. Jo, což se mu povedlo, že naprosto vyvedl spoustu peněz prostě z ČESu jako takovýho a pak jakoby výsledek tady máme, jo? To je úplně to stejný, jako když nějaký podnikatel vybere zálohy na
rodinný domy a v podstatě ty peníze zpronevěří, pojede, já nevím, do Monte Carla, do kasína, tam je za týden rozpustí a pak se vrátí a zjistí, že vlastně má tady nedodělanou práci a nemá žádný peníze, v podstatě vytuneloval firmu. Tak takhle jako hospodárně funguje i stát. Jo. Stejně tak, jako když stát garantoval akcionářům, že bude dodržovat nějakou dohodu v rámci Evropské unie s tím, že nebude mít monopol ČEZu. Jo. Dneska vlastně skandálníma výrokama, kdy Rakušan někde v hospodě prohodí už jenom to, že prostě jakoby ČEZ vykoupí, případně ho takzvaně znárodní a tak dále, tak to vyvolává paniku a tím pádem ČEZ jako takový jako společnost tak ztrácí i cenu, jo, v těch akcích. Takže tady vidíme, že prostě ta vláda, která tady je, tak je naprosto, naprosto strašná banda diletantů, protože poškozují v podstatě strategický obrovský podnik, ve kterém má stát teda svých těch 70%. OK, tomu jako rozumíme. Ale oni poškozují v podstatě už samotnou tu společnost, jo, která musí tu distribuční soustavu připravit na ty změny, do kterých nás sami uvrhují. Oni se tady baví o Green Dealu, chtějí, aby měl každý tepelný čerpadlo, aby všichni měli autíčka na baterky a tak dále, ale bez té distribuční soustavy, tak je to pořád jenom nesmysl a zbytečná komplikace. Jo. Jo, takže mně to přijde trošku paradoxní situace, ale jenom to ukazuje. Jo. Jenom tohle to je prostě odraz toho zrcadla téhle vlády, jo, kde opravdu hlavním cílem je zlikvidovat veškerý průmysl v České republice, zlikvidovat její občany, vytunelovat stát, pokud ještě je co vytunelovat, tak rozhodně to rozkrást, rozposílat na svoje nějaké kampeličky, na jakýsi skrytý účty, na různé neziskovky, jo, vytunelovat všechny společnosti, městské firmy, ať je to MHD pražský a tak dále. Jo, těch kauz je několik, ale všechno tato vláda prostě zakrývá, zametá, jo, a nemluví se o tom. Jo, všichni víme, že to je banda diletantů a zlodějů, jo, ale nebavíme se o tom. A to si myslím, že je základní problém. A tohleto obdobný, to, co se děje v České republice, tak se děje i jinde. Děje se to samozřejmě i v rámci třeba Evropské unie, jo, o který teď se budeme bavit. Jo, takže aby nikdo si nedělal iluzi, že my jsme na tom nejhůř. Jo. My na tom jsme úplně v podstatě stejně, jo, jako kdekoliv jinde, protože ty vlády jsou nekompetentní, vidíme, co dělají, jo, vidíme, jakým způsobem fungují, jak okrádají vlastní občany, jak likvidují veškerou suverenitu zemí, jak přenáší ty země veškeré své kompetence na rozhodování do Bruselu, jo, kde se takzvaně ten medvěd porcuje. Jo, tak asi tak. No. Jasně. Já jsem dneska četl nebo narazil na článek teda z nějakého tuzemského mainstreamu, že už jsme překonali jakožto Česká republika rekord a naše zadlužení se přešvihlo přes 4 biliony a že to pokračuje dál a že to vlastně je způsobený zejména půjčkama, kterou si tahleta fialová vláda bere. My jsme, nebo já jsem s Vladimírem Kapalem minulý týden hovořil o 50 miliardách, tak vážení a milí, které by měly jít tedy na genderovou rovnost v rámci rozvojové pomoci do třetího světa, tak vážení a milí přátelé, posluchači, tam jsem se pěkně švihnul, ono to není 50 miliard, ono je v tom dokumentu, o kterém zatím nevíme, jestli ho Laurenčíková a Lipavský podepsali, tak jsou další čísla a ta konečná suma by pro Českou republiku znamenala až nějakých 160 miliard korun. No a kde je vezme?
ta Fialova vláda. No samozřejmě, že si je bude muset opět půjčit. Jsou to neuvěřitelné peníze. My si to potom ještě, pokud zbyde čas, rozebereme trošku detailnějc. Nicméně, pojďme teda teď na Evropskou unii a na Brusel. Jak jsem říkal, tak Evropské komisi ve stávající podobě se krátí čas a jejich politické zadání musí být v uvozovkách, tedy musí být splněno. Evropský parlament, a není to tak dlouho, přijal změny unijních smluv, které předpokládají, že centrála v Bruselu převezme kompetence v 10 oblastech, a to od všech členských států Evropské unie, které jsou klíčové pro suverenitu právě těch jednotlivých členských států. Přestože se centralizace unie podle nejhorších historických vzorců v poslední době dramaticky, ale opravdu velice dramaticky zrychlila, což je logický, tak cesta k její plné realizaci je ještě docela dost dlouhá. Takže to znamená, že není zatím nic ztraceno, protože je zde čas na to, tyhle ty jejich plány zablokovat. Procedura změny smlouvy, tedy smlouvy o fungování Evropské unie, je to taková ta nepsaná ústava EU, nebo ne nepsaná, ona napsaná je, ale jmenuje se jinak, jmenuje se Lisabonská smlouva, tak byla formálně zahájena 18. prosince minulého roku, to znamená na konci minulého roku, kdy byl celý projekt, ten desetibodový, právě přijat Evropským parlamentem. No a tenhle ten projekt byl následně potom předložen Radě Evropské unie. Takzvanou třetí fází této procedury bude Evropská rada, to znamená hlavy států a předsedové vlád nebo ministři vlád prostou většinou, takže ne stoprocentní většinou, ale prostou většinou, rozhodovat o svolání takzvaného konventu, tedy zástupci národních parlamentů, Evropského parlamentu a Evropské komise a hlavy států a vlád. No a tento konvent provede předběžné posouzení obsahu právě takovýchto pozměňovacích návrhů předložených Evropským parlamentem. Poté konsenzem přijme doporučení pro mezivládní konferenci svolanou předsedou Rady Evropské unie. Její práce bude nejdůležitější fází vůbec celé této procedury. A právě tam zástupci vlád členských států vypracují konečný obsah změn smluv, které lze přijmout pouze konsenzem. Poté již nebudou povoleny žádné, a tady zdůrazňuji, žádné změny a žádné opravy. No a konečně nové smlouvy budou ratifikovány členskými státy, a to v souladu s jejich ústavními požadavky. Tady má například výhodu zejména Maďarsko, ale nebo i Polsko. Všechny státy, které mají v ústavě zakotveno, že jejich ústava je nejsvrchovanější, ne jako my, která říká, že jsou nadřazené mezinárodní zákony nad ty národní, tak mají obrovskou výhodu právě v tom, že jim ještě zbyde nějaký prostor se tomu bránit. No, před námi je proces, který může trvat zhruba 2 roky. A je stále tedy čas proti tomuto se postavit a hlavně informovat a upozorňovat občany evropských zemí na rozsah týhletý hrozby. Polská organizace Ordo Iuris před několika dny představila zprávu s názvem Proč potřebujeme suverenitu, a tím tedy chtěli zvýšit povědomí o tom, co tyto změny znamenají pro osobní a národní svobodu, svobodu slova, svědomí a ochranu života a například rodiny. Zpráva je již dostupná v angličtině
ale i v češtině a kopie zpráv byly doručeny dokonce i zástupcům maďarské vlády, a to během polsko-maďarského politického fóra v Budapešti. Zpráva je dále rozesílána potom, protože je to analýza, tak je rozesílána potom do dalších zemí. Nicméně, v této zprávě je popsaných 10 kapitol konkrétních oblastí navrhovaného přenosu národní suverenity právě na bedra Bruselu. A patří mezi ně ochrana klimatu, zdravotní politika, přeshraniční infrastruktura, ochrana hranic, zahraniční politika, bezpečnost a obrana, průmysl, vzdělávání, měnová politika a rodinné právo. Je zde popsán rozsah přenesených vnitrostátních pravomocí a očekávaných důsledcích. Dále z něj vyniká obraz takzvaného evropského superstátu, který se nám zde začíná velice rychle formovat. Jehož centralizace a řízení zhora daleko přesahuje například i takové federální uspořádání USA a nebo spolkové uspořádání Spolkové republiky Německo. Členské státy ztratí kontrolu nad podstatou nezávislého a suverénního státu, tedy vnitřními záležitostmi, zahraniční politikou a schopností vést obranou válku a ochraňovat vlastní hranice. Pojďme se nyní podívat tedy trošičku na ty body tak strukturovaně jenom a něco si o nich povědět. Začneme energetickou bezpečností. Ústředí Evropské unie podle plánu převezme výlučnou pravomoc pro mezinárodní dohody o změně klimatu a oblast životního prostředí bude vyňata z rozsahu sdílených pravomocí. Jedná se zde o pozměňovací návrh 70. Tímto způsobem převezme ústředí výhradní kontrolu nad otázkami životního prostředí. Mezi trestnými činy Evropské unie bude vytvořena nová kategorie trestných činů proti životnímu prostředí a Europol získá nové pravomoci k jejich stíhání. To ovlivní energetickou bezpečnost členských států, které mají v této oblasti různé, často protichůdné zájmy. Například německá energetická politika, která po desetiletí předpokládala úzkou spolupráci s Ruskem, je v rozporu s energetickou bezpečností Polska. Na druhou stranu není těžké si představit situaci, ve které Evropská unie donutí země okamžitě upustit od těžby uhlí za účelem výroby elektrické energie, což se opět týká právě například Polska. Jirko, pokud by Evropská unie přejala tuhletu energetickou politiku za všechny členské státy a řídila by ji centralizovaně, to nemají ani, jak bylo zmíněno v USA, tak jaký další dopady by to v podstatě mohlo mít? A to ptám se i na dopady ekonomické, protože přeci jenom energetika na tý stát má a ne zrovna právě malé příjmy. Tak energetika hlavně je klíčová oblast, stejně jako zdravotnictví, školství, obrana nebo vnitřní bezpečnost. Jo? To je prostě fenomén, protože pokud si někdo jako dokáže představit život bez energií, no, to znamená bez plynu, bez tepla, bez elektřiny, bez vody, tak samozřejmě to je naprosto nereálná dneska představa pro některé. A co bych trošku vypíchl, co se týká týhletý energetický koncepce, tak aby se jako, řekněme, centralizovala v rámci Evropské unie, tak je to naprosto skandální hloupost, protože každá země, každý region má úplně jiné podmínky na tu výrobu. Jo? Jako u nás třeba v
České republice konkrétně, tak voda protýká, jo, není nějak ničím extra divoká, extra zajímavá, tak aby my jsme z toho utáhli v podstatě celou energetiku. A bavme se o uhelných elektrárnách. Pokud my bychom vypli uhelné elektrárny v rámci České republiky, tak samozřejmě nepokryjeme ani vlastní spotřebu. My nejsme schopní v rámci obnovitelných zdrojů v podstatě nahradit, jo, uhelný elektrárny. A to nejsme jediný. Jo, nejsme jediný. Jo, stejně tak, jako když by se vyplo jádro třeba ve Francii, no tak Francie zhasne. Protože Francie je opravdu závislá na jádru. Takže v zájmu, řekněme, Francie je to, aby se rozšiřovalo jádro a rušily se uhelné elektrárny. Tak, aby ostatní byly na té Francii třeba závislí. Takže já chápu, že Francie bude za tohleto třeba lobovat. Jo, za zákaz uhelných elektráren a za vyzdvihnutí toho jádra, jo, ale jak říkám, tady prostě je kámen úrazu to, že každá země je na tom naprosto jinak a nejde tohleto centrálně udělat. Stejně tak, jako nejde, aby jedna země v podstatě jenom díky tomu, že má nejvyšší počet svých třeba poslanců nebo největší počet obyvatel, tak v podstatě regulovala energetiku v rámci celé Evropské unie. To je prostě nesmysl. Jo. Mě zaráží teda, když se vrátím trošku k tomu původu vůbec tohle problému, tak mě strašně zaráží, že Československo vzniklo v roce 1918 na základě nějakého národnostního sebeurčení, na základě vlastenectví, na základě záchrany vlastní identity, jo, jako založení vlastního státu a vlastní správy. Jo, díky tomu v podstatě se došlo i k rozpadu Rakousko-Uherska, protože to bylo neudržitelné. Jo? A nemyslím to fenomén jako nacionalismu vysloveně, ale vůbec jakoby právo na existenci vlastního národa. A dneska, když se podíváme po těch letech, tak v podstatě my děláme pravý opak. Jo? My se zase vracíme do nějakého jakéhosi soustátí. Jo? Říká se tomu teda ten suprastát jakoby Evropské unie, jo, což je naprosto šílená představa. Neumím si představit ani v podstatě zeptat se prvorepublikových politiků, co si o tom myslí, protože pokud by žili, tak rozhodně by s tímhletím krokem nesouhlasili. Jo. Zase se vracíme vlastně úplně jinam. Jo. Tady se popírá vlastně vůbec vznik tohohle státu. Jo. Stane se pouhým jakýmsi regionem v rámci Evropské unie a v rámci Evropské unie svojí velikostí, svým počtem obyvatel a tak dále, tak nikdy nebudeme mít nějakou vedoucí úlohu. Vždycky budeme jenom zase nějaký regionek, nějaká provincie, něčeho většího. Dřív teda Rakouska-Uherska. Můžeme se bavit, jestli to bylo v něčem lepší, nebo jestli území Československa mělo třeba větší průmysl než tehdy třeba Rakousko nebo Německo a tak dále. To jsou už jenom detaily. Ale vraťme se opravdu ke kořenu tohohle problému. Jo? A opravdu tady ten hlavní kořen v rámci té energetiky je neměnej, je geografický, je prostě přírodní. Nejsou tady dostatečné podmínky na to, aby veškerá spotřeba třeba elektřiny, když se o ní bavíme, tak v podstatě byla pokrytá z těch obnovitelných zdrojů, jo, anebo z jádra. U nás to prostě možný v současné době, v současné situaci a v současném století, si dovolím říct, tak prostě možný není. Není. Ano. A ekonomicky nás to zničí, samozřejmě. Že pokud se budeme lpět na něčem, co neexistuje a s vidinou toho, že na tom vyděláme nebo budeme fungovat, tak je samozřejmě nesmysl. Jo? Takže ta odpověď je naprosto jasná a krátká.
My tady vidíme i, ty si o tom teď mluvil, právě ty diametrální rozdíly v těch možnostech a v té infrastruktuře jednotlivých členských států. Poláci tady samozřejmě logicky srovnávají Německo, které svůj průmysl mělo postavený na levných surovinách z Ruska. Německo je už teď industriálně úplně prostě mrtvola, industriální, takže tam bez těch surovin to prostě to bylo jasný. Ale oni tady poukazují na jednu stranu, že tyhle ty dodávky z Ruska tak jsou v rozporu právě s bezpečností Polska. My si o tom můžeme myslet, co chceme. Každopádně Poláci to takhle vnímají a jen těžko ten názor změní, což znamená, že i ty pohledy na tu řekněme zahraniční politiku jsou tady dlouhodobě, nebo byly tady dlouhodobě rozdílný. Takže ono se tu nejedná jen o energetiku, ale jedná se tady i právě o pohled a vedení té zahraniční politiky. Každý stát je prostě jiný a i jinak to vidí a vnímá. Co se týče ještě jenom pro doplnění tedy k té energetice, tak Green Deal, respektive tato zelená politika, tak ona považuje jadernou energetiku pouze za přechodnou zelenou energetiku. To znamená, že cílem Evropské unie je povypínat a zničit, vlastně zlikvidovat jadernou energetiku jako takovou v Evropské unii. Já jsem tady pozitivně skeptický, protože tohle to v žádném případě Francouzi, jak si zmínil, nedopustějí. Poláci staví jaderné elektrárny, Švédové staví jaderné elektrárny, všichni staví jaderné elektrárny, takže tenhle ten plán si myslím, se jim nepodaří právě dotáhnout do konce. Nicméně to vměšování a ta kontrola nad tou energetikou má vliv nejenom na energetiku jako takovou, ale právě i na tu zahraniční politiku. Pojďme na další bod, tím je doprava a přeshraniční infrastruktura. K té se váže pozměňovací návrh 71. Ten může být zásadní pro budoucnost východní části Evropské unie. Předpokládá totiž, že sdílené pravomoci, v rámci nichž má Unie přednost před členskými státy, budou rozšířeny o přeshraniční infrastrukturu v oblasti silniční, železniční, námořní a letecké a vnitrozemské plavby, mezinárodních letišť a námořních přístavů. Tato novela by se dotkla například výsostných kompetencí při rozvoji LNG terminálu nebo výstavbě Via Carpatia, důležité komunikační trasy v tomto regionu. Opět tady Evropská unie by dostala absolutní pravomoc v tom, jaké kanály plavební se budou používat a nebudou používat, jaké dálnice se budou stavět a nebudou stavět, jaké železniční koridory a tak dále a tak dále. S tím, že, jak bylo zmíněno, členské státy, sice ono už to funguje tak i dneska, mají určitou, říká se tomu, spolurozhodovací pravomoc. Jenomže to zásadní slovo má stejně Brusel, takže ona je ta spolurozhodovací pravomoc jen na papíře. Jirko, jak by mohla vypadat teda potom budoucnost
a jak by se mohla odrazit právě na výstavbě infrastruktury třeba u nás? No, asi úplně stejně, protože vem si, že infrastruktura se furt jakoby snaží přiblížit té Evropské unii a výsledek naší výstavby je naprosto jasný. Jo? Poláci přivedou dálnici a na české straně tam je pole. Jo? Projíždíme rozbitý silnice, takže já si myslím, že stejnak pakliže by tato pravomoc byla přenesená v rámci Evropské unie, tak by to jakoby nelepšilo ty vnitrostátní silnice jako takový. Jo, prostě ten stav by byl neutěšitelný a zase se bavíme o tom, když tohle to přenesem do Bruselu, tak zase bude rozhodovat někdo jiný. Jo, a kdo má zájem na tom, aby třeba byla dokončená nějaká dálnice, nevím, do Polska nebo někam jinam. Já myslím, že spíš ten zájem tady není. Jo, sice jsme transitní zemí, měl by být ten zájem asi vyšší, ale mám takový dojem, že by k tomu stejně nedošlo, protože k tomu nedochází ani dneska. Jo, i když v rámci fondů z Evropské unie, v rámci všech různých organizací, které tvoří stát na výstavbu, tak prostě ta funkčnost není až tak efektivní, tak jako vidíme v jiných zemích. Jo, nejsem si úplně jistý, jestli by nám to prospělo, možná na papíře jo, že někdo přes nás nakreslí nějaký čáry, aby se dostal ze svého bodu A do bodu B, tam kam potřebuje, a v podstatě takhle by to i pravděpodobně vypadalo, jo, že by u nás se neřešilo, jestli ta dálnice je pro nás dobrá, jestli je pro nás důležitá, ale řešilo by se, pro koho jinýho je důležitá, kdo jiný jí chce a kudy jí chce vést a tak dále. Jo, tohle se obávám třeba já osobně. Já to vidím úplně stejně tak, protože já teďkon trošku odbočím. Při dotazu, kdo vládne Evropské unii, tak tak je zde jasná odpověď. Jsou to Němci, a to prostřednictvím šéfů komisí Evropské unie, vlastně téměř vždy tam byli Němci, teď tam máme Ursulu von der Leyen, a Němci tím, že nebo takhle, německá politická reprezentace, ať zase nemluvím o Němcích jako o celku, protože to by nebylo spravedlivé, ale německá politická reprezentace, ať už ta, co sedí v Bruselu, a nebo ta, co sedí v Berlíně, tak ona samozřejmě nemá jinou možnost, jak se udržet, řekněme, ekonomicky nad vodou, protože všechno, co mohla zničit, veškerý průmysl a veškeré hospodářství, tak samozřejmě nemá jinou možnost, než si tu moc pojistit právě tím způsobem, že přes Evropskou komisi ovládne celou Evropu, a to říkám s naprostou jistotou. Tady nejde ale ani tak už o Německo, protože my samozřejmě víme, a v Německu se to provalilo, že tyhle ty politické figury vládnoucí současné německé tak nejednají ani tak v zájmu, nebo vůbec nejednají v zájmu Německa, jakožto ještě nedávno prosperujícího industriálního státu.
ale jednají v prospěch úplně jiných struktur. Chtějí a potřebují to dotáhnout do úplného konce. No a navrhované změny, tedy této smlouvy, se dále týkají těžebního průmyslu, jak bylo zmíněno, energetiky, ale i zbrojního průmyslu. A pozor, co je důležité, takže ovlivní konkurenceschopnost ekonomik menších zemí, to znamená i České republiky, a vynutí si jejich další podřízení větším ekonomikám. A to je to, o čem jsem teď mluvil, zejména té německé. Návrh do smlouvy vkládá, že, a teď pozor, měnou unie je euro. Tato změna donutí všechny členské státy zavést společnou měnu a vzdát se měnové suverenity, ačkoliv hlavními příjemci společné měny jsou právě Německo a třeba Nizozemsko a všechny ostatní země eurozóny kvůli tomu finančně ztratily. Proto není divu, že naše současná fialová politická reprezentace tak strašně tlačí na přijetí eura, protože pokud na tom z toho profituje někdo jiný, tak tato fialová vláda je samozřejmě tím tahounem v tom, aby tedy dělala politiku pro kohokoliv jiného, jen ne pro Českou republiku. Jirko, jenom ve stručnosti, protože euro jsme tady zmiňovali několikrát, nebo respektive mnohokrát. Já jsem to dokonce četl i někde na mainstreamu toto, to s tím eurem, že nás to skutečně dříve nebo později, pokud ta politická reprezentace Evropské unie půjde tím směrem a tím tempem, jak jde, že nás to stejně v brzké době bohužel nemine přijetí eura. Tak jenom takový tvoje shrnutí k tomu. Tak tady se opět nemýlíš, jo? Protože vidíme, že čím dál tím víc se uvazujeme k té Evropské unii a čím dál tím víc v podstatě se propojují nejenom legislativa a tak dále, ale propojuje se právě i tyhle ty oblasti těch strategických záležitostí, o kterých mluvíme, tak v podstatě jakoby taková ta třešnička na dortu, ta taková pomyslná, tak je právě to euro. Jo, to už je vlastně jakoby takový finální závazek, protože co je pro stát jakoby asi nejdůležitější, krom teda vlastních občanů a tak dále, což by mělo být, tak samozřejmě jeho nějaká finanční bilance, vůbec finančnictví, ekonomika jako taková, takže tady opravdu tou pomyslnou třešničkou na tom jejich dortu tak je v podstatě to euro, jo, jednotná platba. Jo, pak bude třeba další třešnička, jo, může to být třeba jednotný jazyk. To znamená, potlačme si nějakou svoji nezajímavou a strašně složitou češtinu a budeme se bavit třeba jenom anglicky, protože přece je to krásný, když by všichni lidi na světě mluvili jednou řečí. Jo, takže i takovýhle v podstatě šílený plány, tak nechci říct, že hrozí, jo, ale opravdu jako existují. Je spousta lidí, kteří používají třeba zbytečně anglikanismy. Jo. Nepoužívají češtinu, protože ji berou jako takovou jako podřadnou. Takže pro ně jakoby mluvit třeba anglicky je takový být třeba moderní. Jo. Pro někoho někdo to tak má, jako stačí poslouchat dnešní mládež a tam je to těma anglikanismama opravdu hodně, hodně, hodně propletený. Jo? Že my jako jiná generace třeba tomu ani nerozumíme, o čem mluví. Jo? Protože ty slova neznáme. Jo? Oni nebudou říkat si,
že jsou kamarádi, ale oni už jsou friends, že jo. Jo, oni už, nevím, nejdou do školy, ale jdou to school. Jo, prostě je to trošku jakoby ten vývoj špatný a vidíme, že opravdu tak jako je. Jo. Neříkám, že tahle ta generace je poslední, ale za několik generací už opravdu tohle to může být i hrozba. Jo. A je to právě díky tomu, že postupně ztrácíme suverenitu, ale my ji nestrácíme, že by nějakým způsobem mizela, nebo že by někdo jí potlačoval. Jo. Naopak, my ji ztrácíme jenom právě díky tomu, že ji odevzdáváme. Jo. Měníme, ztrácíme naší identitu. Jo. Snažíme se chovat jo, jako někdo jiný, být někdo jiný, nebýt Češi, Moravané, Slezané, ale být takzvaný ty Evropané. Jo, a na to jsou navázané další věci. Ať je to ta měna, ať je to jazyk, ať je to zákonodárství, nebo zákony vůbec, legislativa jako taková a tak dále. Jo, my už opravdu jakoby nejsme, jo, ta Česká republika. Už jsme nějaká provincie na cestě, jo, v podstatě do neznáma. Jirko, mám na tebe jeden dotaz. Kdo je podle tebe, tedy v případě státu, suverén? Kdo mm-hmm. jakoby v rámci nebo státu, jak myslíš, jako v rámci vůbec jako státu na světě? Jinak, nebo jaký stát je suverén, nebo je suverénní? Jaký stát? Jsou jaký tam tři věci. Já tě nebudu mást, já to řeknu úplně jednoduše. Suverénní stát je ten stát, který má pod kontrolou tři oblasti. Finance, bezpečnostní složku a politiku. To jsou tři zásadní kameny, který pokud má stát pod vlastní kontrolou, tak může říct, že je suverénní. Pokud o jednu z těchto složek přijde, tak už se nejedná o suverénní stát, protože nemůže. To jsou tři pilíře vlastně moci v tom státu, které zajišťují jeho přežití a jeho fungování. Peníze, ozbrojené složky a politika. A proto my se zde bavíme o zbavení suverenity státu. Spousta lidí totiž hovoří o suverenitě, ale oni nevědí, ani, nebo někteří z nich, leckteří z nich ani nevědí, co si pod tou suverenitou představit. Tak až se vás někdo bude ptát, tak jsou to tyhle ty tři body, které musí mít každý stát pod svojí vlastní kontrolou. Jakmile jedna z toho odpadne, ten stát není suverénní. Proč o tom mluvím? Protože se dostávám k dalšímu bodu a tím bodem je vznik obranné unie. Vznik obranné unie by měl být interpretován jako pokus Evropy zcela opustit vojenskou spolupráci s USA a také jako rukavice hozená strukturám NATO a v podstatě USA. V praxi by to znamenalo zbavení národních států jejich vlastní obrany schopnosti a totální závislost na rozhodnutích přijatých v Bruselu. To povede k ochromení obrany schopnosti konkrétních zemí, které v případě nepřátelské aktivity budou muset čekat na rozhodnutí politiků a úředníků, nacházejících se stovky kilometrů od místa agrese a někdy i sympatizujících s agresorem. A teď je úplně jedno, o koho se samozřejmě jedná. My samozřejmě jako Česká republika máme armádu takovou, jakože spíš ji nemáme, to víme všichni, ovšem nic nám stále nebrání v tom, aby se naše obranné složky nějakým způsobem
opět budovali a vybudovali. Máme k tomu legislativní podmínky zatím. Tyto podmínky nám ale budou, řekněme, zničeny nebo zrušeny, pokud tyto návrhy, nebo bohužel zatím to vypadá tak, že až nám tyto návrhy začnou platit. Jirko, my tady se bavíme o armádě a my víme, že to nemusí být pouze nepřítel, kdo by mohl ohrozit, řekněme, bezpečnostní stabilitu ve státě. Ale mohou to být i jiné faktory. Například lesní požáry, další živelní pohromy. Měli jsme tady tornáda, vichřice a tak dále. Tam všude je možné armádu nasadit. Dokážeš si představit, že by nám tady hořely hektary lesů, nebo že by se nám tu přehnalo tornádo a že bychom museli čekat třeba týden na to, než by nějaký úředník v Bruselu dal razítko na to, že nám od někud sem přijedou nějací vojáci pomáhat? Já si to dost dobře představit nedokážu. No já samozřejmě taky ne, protože když se podíváme, a zase použiju trošku historii, jo, tak který stát, nebo vůbec stát, který společenství dokázalo existovat bez armády v historii. Jo, já bych řekl, že budeme marně hledat, marně vzpomínat a vlastně zjistíme, že vlastně žádný takový stát neexistuje. My jsme se učili v rámci teda výuky státovědy, že krom těch oblastí, o kterých jsi hovořil, to je o tom, jestli stát je suverénní nebo není suverénní, tak ještě je otázka existence státu jako takovýho. Jo? To znamená, stát, aby mohl existovat, tak musí mít nějakou svoji hranici, nějakou pevně vytyčenou, musí mít nějakou obranu týhletý hranice, což je ta armáda, o který se bavíme, pak má nějaký svoje obyvatelstvo, což jsme samozřejmě my, a funguje mu veřejná správa a myšleno veřejná správa jako celek, jo? Veškerý úřady, policie a tak dále. To je všechno součást jakoby takového balíčku, který se nazývá veřejná správa. A pak, když něco takového zase, pokud něco takového neexistuje, tak neexistuje už samotná podstata státu. Takže s tebou se řešila otázka, jestli stát je suverénní nebo není suverénní, a já teď řeším otázku toho, jestli vůbec ten stát existuje a jestli má vůbec ještě právo na existenci. To znamená, pakliže se zbourají hranice a nebude nikdo, kdo ty hranice bude moct bránit, do toho veškerý zákonný legislativní podmínky se odejmou veřejné správě a převezme je klupa neziskovčíků a diktát vlastně z Bruselu, no tak tady se bavíme o absolutním zničení státu jako takovýho. Tady zbyde pouze obyvatelstvo s nějakou, řekněme, svojí identitou a pro vnějšího nebo vnitřního nepřítele tak je naprosto pak jednoduchý už jenom tohleto změnit. Protože už nebude nic. Už nebude žádný ten základní pilíř vůbec existence státu. Jo? Takže z mýho úhlu pohledu tak samozřejmě policie a armáda a veřejná správa a vůbec existence jakoby tady těch státních v podstatě institucí a složek, tak je jediná možná cesta. Jo? Neexistuje způsob toho, jak jakoby posílat cizí armádu do nějakého jakože území, kde něco bude někde pomáhat. Jo? To je prostě naprosto scestná záležitost. Já jsem nikdy nic takového neviděl. Naposledy, když někde pomáhala nějaká armáda,
tak většinou to území obsadila, že jo? Jo, jeho obyvatele vyvraždila a nahradila třeba svýma. Jo, takhle fungovala většinou armáda, pokud byla samozřejmě cizí. Jo, pozvání cizích vojsk, to si myslím, že taky si leckdo vzpomene, že s tím prošla vlastně i prošlo Československo tehdy. Jo. Prošli si v podstatě ochranu i takzvanou ochranu i první a druhá republika si prošla příchodem vlastně cizích vojsk, který měli udržet pořádek a tak dále a tak dále. Nakonec dneska se tomu říká okupace. Jo. A aby armády cizích mocností byly na cizím území, tak už jenom z historického hlediska tak je naprosto něco nepředstavitelného a každý normální člověk a kdokoliv, kdo má mozek a poslouchá nás, tak si uvědomí to, že opravdu tohle není v pořádku. Není v pořádku, aby cizí armády cizích států operovaly na cizím území, notabene našem, a za předpokladu toho, že my jsme si vlastní armádu rozpustili a teď v podstatě se budeme spolíhat na pomoc cizí armády. Jo, teď to je jako nelogický, je to hloupost, je to prostě nějaký vyvolaný paradox zase v rámci přenášení a centralizace moci Bruselu. Takže je to jenom krůček od toho, jak ten stát v podstatě zničit. Jo, na to není víc, co říct. No, trošku nám to tady houstne, ty další body, protože s problematikou bezpečnosti přímo souvisí i pozměňovací návrh číslo 73, který odevzdává zahraniční záležitosti, tedy kompletní zahraniční politiku, do rukou ústředí Evropské unie, tedy do Bruselu. Zbavuje členské státy možnosti provádět suverénní zahraniční politiku. A pozměňovací návrh číslo 98, který ústředí, tedy Bruselu, umožní přímo zasahovat do kompetencí členských států v oblasti ochrany vnějších hranic, včetně pravomocí a fungování státních, pohraničních a imigračních služeb. Takže pokud my předáme veškerou zahraniční politiku do Bruselu, tak se zbavujeme právě toho dalšího pilíře suverenity a tím je ta politika, ta politická moc, což je naprosto něco nehoráznýho, protože, jak říkal Jirka Froněk, tak my potom tady budeme už jenom takovým nějakým, jak bych to nazval, takovou kolonií, já to slovo nemám moc rád, ale v podstatě to tak je. A naši politici, tak to už nebudou politici, to už budou jenom, jak říkám já rád, používám to německé slovo Verwaltung, správa, takže to budou jenom správci a v podstatě tím ten politický život jako takový v České republice samozřejmě končí a nejenom zde, ale všude ve všech členských státech, protože to nám potom zbyde opravdu už pravomoc maximálně na to bavit se o tom, jestli se mají prodávat toaletní papíry bílé nebo růžové. To bude tak akorát jediný, o čem tady budeme moc politicky snad rozhodovat. Jirko, ta zahraniční politika, mě to osobně velice pálí, protože já se o zahraniční politiku zajímám už spoustu let. Mě tohleto téma zahraniční politiky hrozně baví. Já jsem byl svědkem toho, když jsme teďkom právě byli před pár dny v New Yorku, na vlastní oči vidět a zažít, jak se taková zahraniční politika provádí a jak se dělá.
Je mi z toho velice ousko, protože kromě několika, ono jich není málo, oni přibývají, ale kromě tedy těch států, které jsou statečné a nyní už se nejenom, že ohrazují proti té globální politice jako takové sdílny, teď mám na mysli sdílny OSN, ale dokonce se od ní odklánějí, kritizují a odklánějí se od ní, tak bohužel Česká republika a její zástupci političtí, tedy přesněji řečeno, neustále vedou tu cestu toho podbízení se a podrobování se. A to v otázkách, ke kterým se dostaneme právě za chvilku, které pro spoustu lidí jsou možná nezajímavé a nudné, ale oni přestanou být nezajímavé a nudné, protože se jedná o stovky miliard korun, které mají být prostřednictvím právě těchto politik vyváděny z České republiky do struktur, ať už je to OSN, nebo WHO, nebo Brusel, nebo Rada Evropy, nebo na dalších mezinárodních, do dalších mezinárodních organizací. Nicméně k tomu bodu těch zahraničních záležitostí. Co by politicky v konečném důsledku pro Českou republiku potom znamenalo například i z hlediska obchodu mezinárodního předání této pravomoci do Bruselu? Tak ono vůbec, jako ta otázka, jako taková zahraniční politika. Jo, je to v podstatě, pokud bychom si to teda v nějaký nápodobě řekli, tak bude tady nějaká třetí osoba, která ti zakáže bavit se vůbec s tvým sousedem. Jo, ty nemáš právo přece hovořit se svým sousedem o svých záležitostech, protože o těch budu hovořit já jako třetí osoba od někud úplně odjinud, neznajíc ty místní poměry a tak dále. Jo. Což je zase, jo, jenom logická nebo logicky odůvodněná odpověď. Jo. A já samozřejmě naprosto souhlasím s tím, že z našich zemí nebo z našich politiků, z naší vlády, tak by se měli stát správci. A v podstatě tady Evropská unie se inspiruje zase Římskou říší, jo, kdy tou cizí armádou obsadila nějaký území, ať to byl třeba Egypt, nebo ať to byla Judea, jo, dnes samozřejmě Palestina a tak dále. Všechny tyhle ty oblasti, když tehda třeba obsadili, tak si do nich dali svoje správce, kteří teda v rámci zájmu Římský říše, tak působili na tom území a k tomu, aby dělali pořádek, tak tam byla ta armáda. Pro místní obyvatele to byli v podstatě cizinci, kteří tam vládli, jo? Ale to nikoho nezajímalo. Oni byli prostě jenom obyvatelé pod nadvládou někoho jiného, byli jenom provincie v rámci nějaké říše. A dneska v podstatě se tvaruje něco obdobného. Jo? Oni řeknou, takhle to není, ono to není tak tvrdý, nebojte se, jako jo, ale ve finále, když se na to podíváme, tak ta situace je naprosto totožná. Jo, naprosto, ale naprosto. Tady opravdu není vůbec nic. Oni zakážou i tý daný zemi, ještě dneska zemi, ale v budoucnu třeba jenom provincii, tak absolutně komunikovat s dalšíma. Pakliže bude mít problém se sousedem, tak si pozvou nějakého, řekněme, soudce z Bruselu, který bude rozhodovat, kdo má pravdu a proč vlastně se nemůžou domluvit a jak to teda udělají. Jo, to potom nastávají momenty historické, kdy třeba jakoby Polsko může obsadit Slezsko,
a my budeme jako koukat a říkat, hele, to není asi jako úplně dobrý, ale my jsme přece jenom jeden stát, no tak to naše obyvatelstvo stáhneme do vnitrozemí a tady to necháme Polákům, protože ty si to v rámci Evropské unie prolobovali a vlastně my nemáme armádu a vlastně my nemáme ani vládu, která by to řešila s tím Polskem, protože to taky nemá vládu, takže není vlastně s kým se bavit. Pozveme si na to soudce z Bruselu a soudce z Bruselu, že ho řekne, hele, bude to tak a tak, protože třeba, já nevím, polský obyvatelstvo má zájem na té průmyslové oblasti, no tak my jim to necháme, vy Češi toho máte ještě jakoby dost, jo, takže v pohodě neřešte to, všichni vlastně jsme občané jednoho státu, takže to vůbec jako nevadí. Jo, tak takhle jakoby až paradoxně v podstatě může být výsledek tohoto kroku, jo, nebo vůbec těchto dílčích věcí, které tady v nápodobě opravdu připomínají nějakou římskou říši, jo, což je, to není krok zpět, to je 100 kotrmelců dozadu. Přesně, prostě tak. Všechno úplně jinak. Jirko, máme 8. hodinu. My jsme zhruba tak v polovině těch témat, který já jsem měl dneska připravený, nebo mám teda na dnešek připravený. Chceš si udělat teďkon přestávku? Tak můžeme třeba jenom 3 minutky, abych se napil a dobře. Můžeme to dojet úplně v pohodě. Tak jednu písničku jenom. Dobře. Tak vážení a milí posluchači, my si dáme jednu písničku, protože toho máme opravdu ještě hodně. A po písničce se vám opět ozveme zpátky. Takže zatím pěkný večer a za chviličku naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, písnička nám skončila, tím i krátká přestávka. Než se připojím zpátky, nebo než se k nám připojí zpátky Jirka Froněk, tak... Jo, ty už jsi tady, to byla rychlovka. Tak posílejte SMSky, jestli máte dotazy na studiový telefon studia Berlín, který je 734 807 379, ale prosím vás, ještě nevolejte, protože ještě tady máme další témata, právě která se týkají této, toho našeho dnešního povídání. A my se dostaneme teď k tématu, kterým já se zabývám velice, nebo jsem se zabýval doteďka velice detailně. A právě má to spojitost i s těmi konferencemi v tom New Yorku, protože tam... To bylo zásadní v tom, že já jsem vlastně pochopil, proč se vedou pro asi drtivou většinu lidí nepochopitelné a řekněme nesmyslné politiky. Oni nesmyslné nejsou. Oni jsou naopak velice důkladně propracované a vedou ke dvěma cílům. Ten první cíl jsou finance. Jsou to biliony dolarů, které do toho spadají. A druhá věc, to je právě to, co jsme si dlouhodobě tady mysleli. My jsme to tu i povídali, ale spíš se to bralo jako taková, řekněme, konspirační teorie. V New Yorku jsme zjistili, že se vůbec o žádnou konspirační teorii nejedná. Jedná se tady o, lidé tomu říkají v České republice depopulace, ale ono to není úplně správné. Ono je to správně, je to řízení porodnosti. Určitě všichni víte, že v roce 1979 Čína zavedla takzvanou politiku
jednoho dítěte, politiku porodnosti, myslím, že v roce 2005 to potom zrušili. A ten důvod tam ale v Číně byl jasný. Tam se jednalo o přelidnění. Čína potřebovala nějakým způsobem zastavit přelidnění. Proto sáhla k takovému to kroku. Evropská unie a vůbec celý Západ, do kterého spadá samozřejmě i Amerika, Spojené státy americké tedy a všechny členské státy OSN vlastně můžeme říct, tak nebo ne všechny členské státy OSN, ty západní státy OSN, tak mají problém opačný. Ty mají problém s nízkou porodností. Porodnost je vysoká mezi těmi členskými státy, které jsou zejména v těch chudých zemích v Africe a v Asii a podobně. Nicméně tady se jedná, nebo tady se jedná o ty témata týkající se právě genderu. My, jestli se k tomu dostaneme, tak já vám to můžu vysvětlit trošičku podrobněji, abyste věděli, k čemu to vlastně, nebo jakým způsobem oni přes tu genderovou ideologii a přes tu indoktrinaci dětí, přes vlastně zrušení jakýchkoliv norem týkající se potratu, protože ty v tom hrají obrovskou roli, tak jakou roli v tom hrají. A samozřejmě, ať na jedné nebo na druhé straně, co se týče právě potratu, tak vesměs jsou reakce takové, že no ale to je přeci na té ženě, to přeci ty nemůžeš bojovat proti potratům jako takovým. Ale o to tady vůbec nejde. Tady jde o to, že ty potraty jsou nějakým způsobem omezeny legislativně. A jde o to, že to omezení má být zcela a naprosto zrušeno. Já vám teď řeknu svůj zážitek z té konference, na který jsme byli, jenom v krátkosti. Protože hned po nás tam vystoupila další skupina, skupina z Mezinárodní organizace Pro-Life, která je samozřejmě obrovským terčem těch politických neziskových organizací LGBT a podobně. A mluvila tam její ředitelka. A ta ředitelka, moc pěkná žena, tedy musím říct, relativně mladá, mluvila hrozně hezky, ale velice smutně. Ona totiž řekla, že než založila tu organizaci Pro-Life, tak pracovala právě v té potratové lobby v Americe, která generovala ročně zisky 100 miliard dolarů. 100 miliard dolarů. A děly se tam takové věci, že v podstatě chudá žena, když přišla a vlastně už rodila to dítě, tak oni jí dali na vybranou. Buď za ten porod a za to, že jí to dítě dají, tak zaplatí strašný sumy, několik tisíc dolarů, anebo že oni jí dají 800 dolarů do ruky, ale to dítě vezmou po tom porodu a v podstatě ho zabijí, čímž z něho udělají potrat a ona jim to podepíše a taky jim tam musela podepsat mlčenlivost. Tohleto je prý podle téhleté ředitelky Pro-Life běžná praxe a proto v tom lítají tak obrovské
obrovské peníze. Tam je to ještě spojené totiž to s určitými dotacemi za dítě, které tedy bylo potraceno, nebo spíše v tomto případě utraceno od státu a podobně. A v podstatě celá ta struktura je doslova a do písmene mafie. No a tam proběhly ještě další detaily, to ani nemůžu do rádia říkat, protože to bylo něco strašného to poslouchat, ale ten závěr byl takový, že ta ředitelka řekla dobře, bývalá ředitelka ProLife a bývalá vysoká funkcionářka v jedné z těchto potratových firem, tak řekla dobře, já když jsem to viděla, už jsem se na to nemohla prostě dál dívat, a když jsem tady vydělávala stovky miliard ročně týhletý firmě a ty svoje schopnosti a zkušenosti jsem využívala pro zlo, tak proč bych to nemohla využívat pro dobro, a proto tu ProLife organizaci založila. Takže to jenom, abyste věděli, že tady nejde jenom o dimenzi, řekněme, nějakou morální anebo ideologickou, ale vždycky za vším hledejte peníze. A tady se točí, jak říkám, jenom v tomto odvětví stovky miliard korun. No a jenom, aby jsem to uzavřel, cílem je právě to plánování porodnosti a v podstatě plánování i populace. Protože podle těch materiálů, který my jsme četli od těch feministek z UN Women, který potom přebírá například Rada Evropy a vytváří z nich Istanbulské úmluvy a další záležitosti, protože OSN nemá zatím pravomoce na to někomu něco nakazovat. Oni mají pravomoce pouze doporučovací, tak to protlačují právě přes kamarády v Bruselu. Oni tímhle tím způsobem právě chtějí docílit toho, že ženám v produktivním věku, tak ty se mají motivovat k tomu, aby šli za kariérou a nezakládali rodiny. Proto nazývají mateřství jako trest pro ženy. Dále chtějí v rámci té falešné rovnosti dosáhnout toho, aby muži vlastně se stejnou měrou a stejným podílem podíleli na péči o dítě a domácích pracech, protože údajně žena je neplacená za tuto práci, takže je diskriminována. Což samozřejmě vede k tomu, že vede a povede dále k tomu, že lidi vůbec nebudou chtít zakládat rodiny, protože tohleto nemůže fungovat a to jim je jasné. No a chtějí tím, že ty ženy v produktivním věku, a oni přiznávají, že právě na tom západě ženy v posledních dekádách zakládají nebo chtějí mít děti až v pozdějším věku, kdy už nejsou právě produktivní nebo schopný mít děti, takže sahají stále více k těm umělým oplodněním a těm dalším, řekněme, umělým cestám k tomu, jak přijít k dítěti, plus do toho se započítávají ještě ty adopce dětí těmi různými netradičními stejnopohlavními páry a podobně. Takže tohleto má vést vlastně k tomu, že ty chudé ženy by měly ty děti rodit anebo potrácet na základě jejich ekonomického a sociálního postavení, v podstatě rodit děti pro bohatý, sami rodiny nemít. Oni chtějí ještě uzákonit nebo trvají na tom, aby surogátní mateřství bylo uznáno jako klasická práce.
měl by to tedy řídit stát, ale pod, nebo měly by to řídit neziskové organizace fakticky. Proto ty neziskovky tak strašně touží po penězích a proto tady Šimáčkový, Laurenčíkový, zmocněnkyni pro lidská práva tak strašně vadilo, že Istanbulská úmluva a její ratifikace neprošla, protože oni na tuhle tu propagandu nebudou mít peníze. Já už to nebudu dál rozvíjet, já doufám, že to bylo každému jasné, jenom jsem chtěl nastínit, k čemu toto vede. No a tím, když se bude, a tím to ukončím, tím, že se bude řídit právě porodnost, která bude klesat, protože tyhle ty všechny vyjmenované faktory, plus ještě samozřejmě úplná likvidace tradičních rodin, tak jak je vnímáme po tisíciletí my, úplně skončí, protože všecko se nahrazuje umělými, nejenom to. Nejenom to porodnictví, mateřství a tak dále, ale nebo porodnost, mateřství a tak dále, ale i ty nové formy svazku, jako jsou svazky, institut svazku zodpovědnosti a svazky stejnopohlavních párů, které samozřejmě jsou legislativně nadřazovány, protože to jsou ty jediné správné, no tak nám tady bude docházet ještě více a radikálněji k tomu, že ty děti se prostě rodit nebudou na té národní úrovni a vyřeší se to jak, to už vidíme dneska, bude se to řešit právě tou migrační politikou mimo jiné, protože jak se říká, lidí je na světě mnoho a jak jsme viděli i právě na těch konferencích v rámci tedy toho jednání OSN, tak zejména africké státy se téhleté šílené politice naprosto brání a nehrozí tam, že by ten populační boom nějakým způsobem šel rapidně dolů, spíš to bude na stejno, takže to je odpověď na tu otázku, k čemu vlastně tato propaganda vede. A nejsou to žádné konspirace, protože oni to sami v těch dokumentech uvádějí. Viděli jsme to, četli jsme to na vlastní oči, takže tady už není o čem pochybovat. No, samozřejmě, že pozměňovací návrhy 103 a 104, které se tohoto týkají, odstraňují ze smlouvy požadavek jednomyslnosti v Radě Evropské unie v oblasti rodinného práva. Kvalifikovaná většina rozhodne o přijetí zákonů, které jsou v rozporu s kulturní, ústavní a mravní identitou významné části členských států, například o institucionalizaci homosexuálních vztahů, o tom jsme se bavili, jejich takzvané zrovnoprávnění s manželstvím, nebo o odebírání dětí jejich rodičům za to, že je vychovali v hodnotovém systému rodičů. To je to ničení těch klasických rodin, nebo jeden z těch bodů. Vzdělávání bude také patřit k oblastem, kde bude rozhodnutí záležet na většině. Omezí se tak možnost určování obsahu výuky a organizace vzdělávacích systémů a umožní se zavedení jednotné evropské maturity nebo omezení výuky rodného jazyka, dějepisu či zeměpisu. Umožní zavedení jednotné povinné permisivní sexuální výchovy do škol, stejně jako model inkluzivního vzdělávání a likvidaci speciálních škol, které budou umisťovat žáky s normálním vývojem a žáky s výrazným mentálním postižením do stejných tříd ke škodě obou skupin. To už tady máme. Klíčové kompetence ministra školství může převzít komisař Evropské unie, kterého nelze ve volbách změnit, jelikož Evropská komise nepodléhá demokratickým volbám. Jirko,
My jsme tady opět v době, kdy tak, jako to dělali vždy totalitní režimy a dělají to v určitých částech světa dodnes, tak jsme opět v době, kdy se tady samozřejmě ideologicky útočí na děti, tak, aby se z nich vychovala poslušná a politicky korektní masa. Myslíš si, že se v dnešní době tomuhle tomu dá ještě nějak zabránit tomu vývoji a té progresy, nebo že už je to nevratný krok, který tady prostě bude zase opět na desítky let pevně zakořeněn? Já jsem tě poslouchal pozorně celou dobu a v podstatě tady se útočí zase na tu základní složku, zase na to obyvatelstvo, útočí se na rodinu, útočí se na partnerství. Jo? Nebavme se o tom, jestli někdo doma víc uklízí nebo míň uklízí. Jo? Je to prostě na dohodě a na nějakém spolužití těch partnerů, která chtějí fungovat. Jo? Já si myslím, že v tomhle by měl být každý svobodný, ale tady vidíme a cítíme ten tlak, že opravdu se snaží rozbít nejenom tu rodinu jako takovou, ale vůbec samotnou podstatu toho partnerství. Jo? Začnou vlastně říkat lidem, že to, co dělají, tak vlastně dělat nemají, že to má dělat ten druhej a takzvaně jakoby vráží klíny do toho partnerství, tak aby prostě už od začátku vlastně fungovat ani nemohlo a ideálně, aby vůbec jako nevzniklo, aby lidé byli samostatné jednotky, které se eventuálně potkávají, občas spolu jsou, ale v podstatě spolu nikdy nevydrží, protože jim tady nastavuje hranice nikdo úplně jiný než oni sami. Jo, možná jsem to řekl teď trošku složitě, ale je to tak. Jo, každý partner v tom partnerství nastavuje nějaký hranice. Partnerství funguje určitě na nějaký dohodě, na nějaký komunikaci, na nějakém porozumění jeden druhému a tak dále. Na to dneska jakoby všichni vidíme, všichni cítíme, všichni to tak máme. Ale tady je vlastně vzniká nový fenomén, který tohleto v podstatě převrací a narušuje a naprosto uměle, protože vyvolává v lidech otázky, které by si normálně v podstatě ani nevyvolali, nad kterýma by ani nepřemýšleli. Řekli by, nám to takhle vyhovuje a je všechno v pořádku, ale přijde právě tato jakoby miliardově financovaná neziskovka, která začne tyhle ty klíny a ty problémy a ty propasti vlastně vytvářet a hloubit, jo, tam, kde jsou, tak je ještě víc prohlubujou. Jo, a to je opravdu neštěstí. Stejně tak jako útok na děti. Jo. Pakliže přijde třeba nějaká žena, která je vyčerpaná na dně, ať finančně, emocionálně, jakkoliv jinak, do nějaké takové potratové kliniky, jo, nevím, jestli to je dohonosný název pro tohle, tak se v podstatě pomoci nedočká. Jo, protože pravá pomoc je naprosto jiná. Pravá pomoc je vy to zvládnete, tady je psycholog, tady je veřejná správa, která pomáhá, tady je úřad práce, tady je sociálka, ta vám pomůže tohleto překonat, tak aby vaše rozhodnutí potratit dítě bylo to poslední a ne to první. Tady to funguje naprosto naopak. Jo, přijde někdo a řekne, jasně, pojďte, uděláme potrat. A pak teprve bude něco přemýšlet a nad něčím jo, prostě bádat. A samozřejmě to jsou minimálně dva zničené lidské životy za toho nenarozeného dítěte, které mohlo být jinak třeba úspěšným člověkem v životě a udělá pro společnost hodně věcí. A pak je to zničený život té matky, která právě tu otázku číslo jedna už nikdy v podstatě zodpovězenou mít nebude. Bylo to dítě suprový, mohlo být přínosem, mohlo být moje a budu mít někdy děti a tak dále. To jsou otázky,
který si myslím, že ten člověk, který absolvuje ten potrat, tak v podstatě bude mít do konce života. Jo? A vytvoří to v něm nějaký problémy psychický, vytvoří to v něm nějaký bariéry, vytvoří to v podstatě něco takového. Já věřím, že není většina lidí naprosto splachovací, který by tohle to prostě jakoby přešli, jako kdyby jim umřela rybička v akvárku, kde jich mají milion. Jo, takže je to prostě strašný, která v podstatě tyhle ty organizace právě pod mocí nějakých peněz, nějaký známosti, nějakého úspěchu, tak v podstatě likvidují základní pilíře všech společností a vůbec základní pilíře lidstva a jeho existence. Protože pak, když nebude existovat rodina, nebude existovat partnerství, nebude existovat rozhodně obyvatelstvo a nebude existovat stát a nebude existovat lidstvo. Tudíž se bavíme o naprostém konci. Zase. Jo, je to zase další prostě jeden ze základních pilířů, který je opravdu narušovaný, do kterého prostě kutaj krumpáčem a snaží se ho zničit. Jirko, a na tom ale stojí lidská civilizace. Ano. Já mám jeden dotaz. Oni se ohánějí tím, že samozřejmě ženy jsou ekonomicky znevýhodňovaný a kdesi cosi, že pro ně je důležitý tedy v produktivním věku ten jejich osobní ekonomický růst a kariéra a že teda ta diskriminace a ta nerovnost takzvaná je tam obrovská, ale je to přeci rodina, klasická rodina, která do té ekonomiky vlastně přivádí mnohem větší přidanou hodnotu než jednotlivec. Není to tak? Není, protože opravdu jednotlivec pro ně je někdo, kdo vyrobí nějaký budget peněz, pak umře a zanechá za sebou majetek, který v podstatě stát převezme do správy. Jo, takže pro ně je to rozhodně zajímavější než rodina, kde se ten majetek předává dalším generacím. To si myslím, že je taková jakoby jedna zajímavá věc, ale já jako chápu, že někdo chce budovat kariéru. Já mám pro to pochopení. Je to samozřejmě jeho život, jeho rozhodnutí, ale pakliže někdo se rozhodne žít tradiční formou, tudíž mít nějaký děti, pokud může založit nějakou rodinu, pokud je s kým budovat nějaký domov, protože to je v podstatě asi jakoby jeden z nejhlavnějších důvodů vlastně, proč lidé žijí spolu v páru. Jo, tak tady vlastně přijde někdo, kdo to jakoby druhým chce zakázat, chce jim nakazovat, jak mají žít, chce jim měnit vlastně svět, chce jim bořit domov, chce jim bořit partnerství, chce je připravit o to mít děti, protože nic jiného v tom není. Protože někdo se bude věnovat kariéře, nebude se věnovat žádnému domovu, nebude se věnovat rodině, nebude se věnovat partnerovi, bude jenom jakási samostatná jednotka, tak ten život mu uteče mezi prsty a na konci vlastně své etapy, což už státu je samozřejmě jedno, protože už mu odevzdal to, co odevzdat měl, neziskovčíci splnili svoji úlohu, tak si uvědomí na konci té cesty tím životem, že v podstatě jeho cesta byla jenom práce, budování kariéry, hnaní se za jakýmsi mamonem a v podstatě nic tady pro budoucnost už nenechá. Jo? A to si myslím, že je na uvědomění každého člověka. Jo? Pakliže někdo chce se věnovat celý život kariéře, je to jeho sen, dobře, ať tak činí. Ale pakliže někdo má představu o tom, že pro ně je priorita rodina, děti, domov, tak by neměl nikdo chodit a prostě bořit diktovat mu ty jeho představit cíly. Ano, jo, legislativně to naprosto mu to zdiktovat.
vměšovat se mu takovýmhle způsobem do života. A přesně to je to, o co tady jde, protože to má být zákony nařízeno, to, o čem my tady mluvíme. To nemá být už volba nebo rozhodnutí, ale už to má být nakázáno, což je samozřejmě něco zrůdného. Ukončíme tohle téma, já se jenom dostanu k těm 160 miliardám, protože dokument, o kterém se na půdě OSN jednalo, ten feministický dokument, tak ten by měl zavázat rozvinuté členské státy OSN. Česká republika je rozvinutý stát OSN k tomu, aby hradil rozvojovým státům takzvanou rozvojovou genderovou pomoc, právě aby se mohlo do toho rozvojového světa takto progresivně dostávat tyhle ty nové ideologie a aby i tam bylo možné tedy řídit tu porodnost a snižovat populaci. V New Yorku byla za Českou republiku zmocněnkyně pro lidská práva. Já když slyším pojem lidská práva, tak se mi zvedá úplně žaludek, protože to nemá s právy nic společného a s lidskými už vůbec ne. Ale byla tam Klára Šimáčková, Laurenčíková a ministr zahraničních věcí Jan Lipavský. A nikde není žádný výstup z toho, jestli tento dokument, který vlastně zavazuje, i když je to tedy výstup z OSN, to znamená právně není závazný, ale je to všeobecný závazek, tak jestli oni tam odsouhlasili právě těch až 160 miliard na tuto genderovou pomoc. Já vám přečtu ten odstavec přímo z toho dokumentu, tedy v češtině, kdy tedy se zde píše v bodu L naléhavě vyzvat rozvinuté země, aby plně realizovali svou příslušnou oficiální rozvojovou pomoc, včetně cíle žádná celá 7% jejich hrubého domácího produktu na oficiální rozvojovou pomoc rozvojovým zemím a cíl žádná celá 15 až žádná celá 20% jejich hrubého domácího produktu na oficiální rozvojovou pomoc nejméně rozvinutým zemím a vybídnout rozvojové země, aby navázali na pokrok dosažený při zajišťování účinného využívání oficiální rozvojové pomoci k plnění rozvojových cílů a úkolů, a to prostřednictvím investic do rovnosti žen a mužů a posílení postavení žen a mužů, což je právě ta genderová politika. A to nejsou jediné peníze, tady potom se jedná ještě o další peníze, a to na vnitrostátní úrovni samozřejmě pro politický neziskový sektor. Takže tady by bylo dobré, kdyby paní Šimáčková, Laurenčíková a pan Lipavský zveřejnili to, co na půdě OSN podepsali, protože kde vezmou 160 miliard na tohleto vyvedení peněz z České republiky? Kde je vezmou? Jirko, my to víme. To rozhodně víme. Oni peníze vezmou, jako, kde v podstatě bude odpor nejmenší. Jo. No, a když je nějaký odpor, no, tak legislativně ho v podstatě zlikvidujou, tak aby si všichni řekli, no jo, ale takový hold je zákon, tak to hold prostě takhle je.
Musíme plnit naše mezinárodní závazky, to je jejich odpověď, taková klasická a standardní. Ale ty peníze si vezmou samozřejmě za prvé, mají tam návod, to znamená zvýšení daní, a to dost teda brutální, a druhá, že si vezmou na to půjčku, tak jak je u Fialovo vlády už takovým koloritem, takže zadluží stát opět o stovky miliard více, než zadlužení jsme. A já jsem na začátku tohohle pořadu, nebo v průběhu pořadu v první části říkal, že naše zadlužení už přesáhlo nějaký 4 biliony, že to dokonce i tuzemský mainstream. Tohle to je věc, kterou kritizují strašně Němci, protože Němcům se nelíbí, jak se takováto různorodá rozvojová pomoc posílá z Německa v řádech stovek miliard euro těm rozvojovým státům. Nikdo ani neví, kam ty peníze vlastně pořádně jdou. A jenom jeden takovej, myslím, že už jsem to tu zmiňoval, jeden takový příklad absurdní, kdy se posílá rozvojová pomoc do Indie, tam se jedná o desítky miliard eur, do té Indie, která dokonce má už i svůj vlastní vesmírný program. To znamená, že rozhodně se o rozvojové zemi nedá hovořit, to za prvé, a za druhé, pokud mají peníze na vesmírný program, tak asi nepotřebují už žádnou další pomoc ze zahraničí. Takže tím bych tohleto jenom uzavřel. Jirko, jestli máš ještě něco k tomuhletomu tématu, jinak já bych přišel na dotazy posluchačů. Určitě přejdeme, není problém. Tak, zdravím. Můžete si tipnout, jak dopadne první kolo... Jo, prosím vás, vážení a milí posluchači, můžete volat. Telefon už je volný, je zapnutý, takže můžete volat do studia, pokud chcete. Zdravím. Můžete si tipnout, jak dopadne první kolo voleb na Slovensku? Marek od Pardubek, PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdříve vystoupit a euro rozhodně nebrat. Tak Jirko, já dění na Slovensku teď koncem vůbec neměl čas sledovat, protože jsme toho měli hodně. Já taky úplně ne, ale všiml jsem si, že zase tam je kandidát na prezidenta Harabin. A v podstatě jediný, o čeho jsem si všiml, takže ho zase nějakým způsobem demonizovali. Tak. Jo, takže to je taky jedinej pocit jakoby z mainstreamu. Jo, v podstatě je tam nějaký kandidát, je kontroverzní a je to kandidát, kterýho by rozhodně lidi volit neměli. Jo, to je v podstatě jediný můj výstup z mainstreamu. Ostatní vlastně jakoby vůbec neřešte, hlavně jeho nevolte. Takže teď to vyvolává otázku, jestli zrovna on není ten pravej, který by měl jakoby u těch voleb uspět. Protože takhle to známe i u nás. Ano, je to přesně tak, jak ty říkáš. Mimochodem, dneska jsem narazil taky na takovou zajímavou zprávu. Martina Šimkovičová, ministryně německá kultury, tak oni na tom Slovensku nějak trošičku ustříhli křidílka veřejnoprávním médiím, myslím. A tyhle pseudonovináři tak začali samozřejmě kolem sebe kopat a plivat síru a oheň, že jim tam svobodu slova a projevu a kde si cosi zakazujou snad nebo omezujou. No a Šimkovičová jim v suplným přehledem snad měla říct, že no, zvykejte si. takže tak. Dobrý, pojďme na další zprávu. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Prosím vás, jak je to s tolerancí plynových kotlů v Německu? Už v Česku to vypadá, že se pomalu opouští zavedení zákazu a vrací se tolerance nových plynových kotlů s možností spalovat vodík a plyny vyrobené z obnovitelných zdrojích. Zároveň objevuje názor, že elektromobil nemá nulový emisní provoz. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak, co se týče těch plynových kotlů.
Tak to, jak vy tady Tomáši píšete, ty kotle plynové, tak mají, a to je od začátku tak, a platí to pro celou Evropskou unii, mají být povolené pouze ty kotle, které umožňují právě přechod na spalování vodíkem. Těch se ten zákaz a to zrušení faktické netýká. Takže to k nám přišlo trošku pozdějc, ale Unie to takhle vlastně nastavila už od začátku a v Německu se to ví. Mimochodem, co se týká elektromobilů a jejich nulového emisního provozu, tak ano, teďkon i v Německu v mainstreamu vyšlo hodně článků, které vlastně píší o tom, že ty elektromobily nakonec mají vyšší emise než klasické spalovací benzínové a dieselové vozy, nebo minimálně ty benzínové tam byly zmíněny. A to z toho důvodu, že ty elektroauta jsou díky těm těžkým bateriím mnohem těžší a dochází k nim k mnohem většímu a rychlejšímu opotřebení například pneumatik. A jak víme, tak pneumatiky se vyrábějí z ropy a ono i v těch elektroautech je spousta plastů, takže a když se k tomu přidá vlastně z jaké elektřiny nebo z jakých zdrojů elektřiny je potřeba jejich nabíjení, tak v těch propočtech to vyšlo tak, že opravdu ty auta, ty elektromobily ve svém konečném důsledku jsou méně nebo více emisnější než benzínová vozidla. Takže to, že se z nich nekouří, když jezdí, ještě neznamená, že jsou úplně bezemisní. A to tady jsme zase v tom Green Dealovském kocourkově, kdy já jsem úplně v šoku z toho, že právě i vzhledem k tomu opotřebení těch pneumatik, o kterým jsem mluvil, takže nemusí platit, a k jejich váze, tak nemusí platit dálniční známky. Přitom, když jenom ta baterie standardně třeba váží 600 kg, a to je 600 kilo, který to auto táhne oproti benzínovému autu navíc, což tu vozovku opotřebovává, alespoň dle fyzikálních zákonů, více a rychleji než lehčí auto, to je přece naprosto logické. Takže já tohleto považuji za opět pouze ideologickou a zejména naprosto nesmyslnou záležitost, že se tady vlastně vozidlům, která více mají větší vliv tedy na, jak na životní prostředí, tak na povrch těch vozovek, takže jsou osvobozena od té kompenzace finanční na jejich, řekněme, opravy a tak dále. Je to prostě postavený na hlavu. Takže to je k tomu. Jirko, teď dám slovo tobě. Postavený na hlavu to je. My tady o tom se bavíme roky. Že jo, a to jakoby zákon, nařízení nebo mezinárodní úmluva, smlouva, cokoliv, dohoda, tak prostě jakoby fyzikální zákony nezmění. Jo, to je naprosto jasný. A to, že bychom ten vůz mohli rozdělit vlastně na dvě věci. Jo, jedna věc je výroba. To je naprosto neekologická. Oproti klasickým autům, na který jsme zvyklí, tak v podstatě elektromobil je nejšpinavější možný auto, který si člověk může pořídit. A pak je druhá otázka u tohoto auta, který palivo ho živí.
Jedno je teda ropný produkt, kdy ropa teda vytryskává ze země, a pak je elektromobil, u kterého teda ze zásuvky se nekouří, to je jasně, ale na druhém konci té zásuvky tak je uhelná elektrárna. A to uhlí muselo být pomocí nějaký techniky nějakým způsobem převezený, dovezený, spotřebovaný, nakrájený, rozdrcený a spálený v uhelný elektrárně, tak, aby to auto se mohlo nabít. A právě tohleto jakoby je něco, co se dá na tomhle autě maximálně porovnávat. Ale pakliže se bavíme o napájení z uhelný elektrárny, tak zase vyhrává cenu v podstatě jakoby toho nejšpinavějšího a nejneekologičtějšího vozu. Jo? Takže zase tady jako vítězí elektromobil, naprosto jasně. Jo? A nebudeme se bavit vůbec o těch skandálních situacích, kdy pomocí centrály nabíjí někde elektromobil někdo, protože není v dosahu nabíječka a tak dále. Jo? Takže to už jsou úplný excesy, který v podstatě vůbec nemůžeme jako tady se o nich bavit, ale bavme se jenom o tom, jak to standardně a klasicky funguje. Jo? A opravdu elektromobil prohrává úplně na všech těch dvou úrovních. Je to tak, já jenom připomenu, že například v Holandsku, ale i v Německu částečně, tak se dost omezuje, nebo často omezuje právě dobíjení elektroautomobilů, protože prostě ta elektřina není. Já jsem teďkom viděl dokument snad od České televize, takovou reportáž, kdy tedy v Praze se tam v podzemních garážích někde v nějaké administrativní budově snad dělali ty dobíječky na ty elektromobily, tak tam vyprávěli o tom, jak je to skvělý, že za 3 hodiny je to nabitý a v rámci práce, že může nabít. Ale končilo to tím, mně to přišlo strašně úsměvný, končilo to tím, že člověk přijede do kanceláře, zaparkuje v té garáži, píchne auto do dobíječky, potom ho odpíchne z dobíječky, ale protože je tam snížený ten proud, protože ta síť není udělaná na to, když se nabíjí mnoho aut, tak aby se to nabíjelo vlastně na to maximum, tak je to tam snížený, takže člověk si za ty 3 hodiny nebo 6 hodin nebo kolik tam to auto dobije, tak aby dojel domů, přijede domů, zaparkuje v garáži a tam si opět strčí auto do elektriky. Takže je to takovej elektrický kolorit, že člověk jenom jakože jezdí a strká šňůru do elektroauta. Nevím, přijde mi to takový trošku padlý na hlavu. I když přiznávám, že znám lidi, kteří elektroauto mají, ale ty nemají ty elektroauta tuzemský, ty mají většinou Tesly, které jsou trošičku už víc dopředu technologicky, tam s tím nabíjením ty dojezdy a to nabíjení je o mnoho, bych řekl, kroků dál, takže ty si na tohleto nestěžují. A máme k tomu hned další SMSku. Myslím, že Norsko už uvažují o zavedení platby za ujetý kilometr elektromobilem. No a co si lidi asi tak mysleli? Že jim ty elektroauta nechají zadarmo? Ty jejich pohyby, to jejich dobíjení, tu elektřinu a tak dále? Rozhodně nenechají. Počkají, až se ten trh rozjede, respektive až se naplní, až se to tak nějak obmění, no a potom zasáhnou. Jirko, co si o tom myslíš ty? No, je to přesně tak, jo. Prostě to je jenom nějaká výhoda, jakože nalákat někoho, stejně jako známe z těch marketingových akcí, že jo, vemte si od nás třeba plácnu internet a budete mít výhodnou cenu 200 korun, jo, a malým písmem, jo, někde úplně na konci toho letáku je napsáno, že
po 2 měsících standardní cena 800 korun. Jo, takže asi takhle to funguje v podstatě i s elektromobilama, stejně tak, jako to funguje úplně ze vším. Jo, dokonce i stát dokáže dělat různý marketing, třeba na očkování, že jo, rozdávat boty, slevy, já nevím, co všechno. Jo, tady vidíme, že opravdu to se netýká jenom soukromého sektoru, ale bohužel i toho státního. Takže my jsme to v podstatě viděli už na Německu, kdy tato spolková vláda tak vlastně zrušila ty dotace na elektromobily a ejhle o více jak 70% klesl zájem o nákup těchto elektromobilů vlastně u lidí. Takže ono u těch elektromobilů je to, nebo to aspoň v tom Německu, tak to byla spíš jako otázka té pobídky, kterou vytvořil ten stát díky těm dotacím. Já nevím, pamatuješ si, Jirko, když vláda Angely Merklové, už je to několik let dozadu, jo, zavedla to šrotovný a potom ho zavedli i tady u nás? No, pamatuju, stejně tak, jako si pamatuju ještě dřívější věci, jako že třeba zbavte se kotlů na tuhá paliva, pořiďte si plynový, který mají budoucnost a jsou nejlevnější, že jo. Dneska samozřejmě vidíme, že to taky jakoby okolnost má a možná i něčím jakoby přidaným, tak v podstatě mění celou situaci. No, mně přišlo hrozně úsměvný, že tenkrát, když to v tom Německu zavedli, tak tam vlastně, když člověk nechal sešrotovat svoje vozidlo a nebylo to tam nějak limitovaný, tak dostal od státu 5000 euro příspěvek na nákup nového vozidla a tam na šrotištích mizely auta, které byly třeba i 3 roky starý jenom, jo. To prostě byly v podstatě zánovní auta. Takže je vidět, že ty lidi jsou úplně, nechají se takovýmhle způsobem až úplně zdebilizovat a v podstatě to byl začátek, že jo. To byly ty začátky těch Green Dealových pokusů, omladíme vozový park, aby jsme neměli emise vysoký. No a stejně tady, to jsem se taky musel smát, teď byla zase nějaká reportáž, já nevím, jestli to bylo na ČT nebo kde, jo, ČT to myslím zveřejnila, že v České republice jezdí mnoho starých vozidel, které dosahují věku až 20 let, no, tak já mám vozidla, které teda těžce přesahují délku tohodle z toho věku, ale mám je teda, jako musím říct, v perfektním technickém stavu. Takže nevidím, proč bych se jich jako zbavoval. Nicméně, když lidi nemají peníze tady na elektromobil, a to je další taková věc, tady Škodovka vyrobí nějaký Karoq, nebo jak se jmenuje, prodává ho za 1,5 milionu, prostě ve verzi, která je úplně ohlodaná, ještě je to líný jak veš, a Tesla tady za 1,2 milionu v plný palbě, v té nejvyšší prostě dokáže doručit auto do půl roku do České republiky, na ten Karoq se třeba čeká 2 roky, no tak to je automobilový průmysl v Evropě teda jako už zabitej. No, nic, máme tady poslední necelý 3 minuty do konce vysílání. Jirko, já ti chci moc poděkovat za dnešní vysílání, vám, vážení a milí posluchači, za vaše dotazy a za vaši pozornost. My se samozřejmě uslyšíme ve středu opět při pravidelných zprávách Geopolitan a v pátek, pokud, Jirko, budeš mít čas, tak Německem otřásá teďkon šílený skandál, kdy děti ve školách jsou vyváděny policií ze škol
A to jenom kvůli tomu, když třeba napíší, že Německo je jejich domov, protože je to považováno podle nových zákonných norem za projev nenávisti. Takže o tom bychom si pověděli tedy příští týden. Já ti, Jirko, děkuju a budu se těšit na další vysílání s tebou, samozřejmě naslyšenou. Tak a teď dávám ještě to prostor. Víc, on je to asi strašný projev jakoby nenávisti. Jo? Člověk by řekl až nacismu. Jo? Když to třeba napíše německý děcko, že Německo jako existuje a že to je jeho domov. Jo? Nedej bože, že to napíše někdo jakoby jiný třeba. Jo, tak asi vyvolává to možná u některých obavy. Samozřejmě, že je to proti tomu hlavnímu proudu. Jo, to znamená unifikovat nás všechny do nějakého jednoho soustátí, suprastátu, který teda se má nazývat Evropská unie. Já bych ti taky chtěl poděkovat za pozvání. Já si myslím, že se zase příští pátek zase uslyšíme a přeju všem krásný a ničím nerušený večer, hezký víkend a posílám mnoho pozdravů a zase se brzy uslyšíme, doufejme, že třeba někdy i s lepšími zprávami, nebo ne lepšími, ale optimističejšími, nebo pozitivnějšími, jo, ale zase na druhou stranu jsou to zprávy, které v mainstreamu rozhodně nikdo nezaznamená, takže takový úzkoprofilový vysílání. Přesně tak, jako to, co my jsme opravdu zažili v tom New Yorku, co jsme tam viděli a hlavně slyšeli, tak to je úplně jiná dimenze a je to teda strašný, jakou politiku oni tam na té globální úrovni vedou. Takže to je ode mě všechno, já se s vámi loučím, mějte se co možná nejlépe a doufejme, že 5. listopadu v USA zvítězí opravdu zdravý rozum a tou globální politikou.